Čau, tak jsem přijel dneska zase Vysokáč. Dal jsem pauzu jen jeden den, tak to bude asi plný brek, ale dneska tady mám zbraň, ty vole. Takže s tímhle vylezu asi všechno. Uvidíme, jdu zase na Rolling Stones. Plán je vylíst Bloody Bobr a Bloody Boysa. Zkusit Rolling Stones, teda zkusit rock and roll. Tak jdu na to. Oba boudry jsou tam, na oba jsem potřeboval teda dva pokusy. A teď se ještě mrknu tady za roh, jestli něco nenajdu. Ten rock and roll nebo tady nějaký 7C, no. Já se nějakou dobu snažím přijít na ten rock and roll. První krok udělám do přídrže, že se dostanu. A pak prostě ten nejtěžší krok mi nejde. Tam nedošáhnu. A víc to docela dost jako katuje prsty. Tak zkusím teď na kameru jen tak, abyste jako neřekli, že jsem hovno dělal, tak natočím ten průjem. Zkusím... Ty vole, jsem se málem zabil. Zkusím prostě z toho od tlaku jakoby doleva, no. Dneska už ne. No tak jo, tak rock'n'rollek
Nějak asi půjde, no, nedošáhnu tam zatím. Zesílím, prodlouží se mi nějak ruce, ty vole, jsem rozpřahnu a bude, no, už ze mě chčeje krev z prstů, tak jedu domů. Takže někde příště zas. Petrohrad! Je odpoledne a jdu na loupež chytu z minula dořešit. Tradá, tradadadá. Drž a pravačka na lištu. Hezky, hezky, jedem, jedem. A na ní se naváhni. A tláč, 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 pojď, pojď, pojď. Hezky, hezky, hezky. Tak. Jsem za tebou, jo? Paráda, pojď. Super. Tak kabaret, nádherná věc, ale bohužel mám říznutý prst, takže jsem celý podělaný udělat ten krok, no. Ten první, já už jsem to takhle udělal, teď to neudělám ani ten první krok a pak jsem hořel až potom. A to na to seru i zítra, no, prostě jdu něco, kde budu levou spíš líst. Dneska teplota dobrá, jsme u hřbitova a jdeme tady pod hrad. Mám tam vymyšlený boudry, kde to není voliště na pravou ruku, no, spíš levá. Zkusím Tomb Raider anebo Vaška. Tomb Raider asi nerozpřahnu, uvidíme. No tak Tomb Raider, bohužel, tohle bohužel je taková rozpáš, že už se tam ani nemůžu držet. Natož, abych tady... To vůbec nemůžu tam ani dát, takže... Tomb Raider a ten kašlu 8 cel za mě. Ani Vašek neklap, krásný boudr, ale brek brek a pláč a průjem sračkařina, prostě všechny tyhle moje oblíbené věci tady proběhly, prostě z toho teču úplně, ty vole, ty ručičky se toho neumějí držet, jsem prostě vysláblej. No tak zkusím potom, až někdy třeba bude větší zima, no, přece jenom jsou takový přeci chyty, takže to je závěr.